V minulém videu jste viděli. Vyrazili jsme dále do vnitrozemí a navštívili úžasný skanzen, strávili několik dní na divoko u krásného jezera a konečně dorazili k moři. Neplánovaně jsme se vrátili po 5 letech na známá místa. Co uvidíte dnes? Hledáme prádelnu tak intenzivně, až skončíme v kempu, uděláme velké prádlo, vyzkoušíme konečně naši novou hamaku, budeme kajakovat ve velkých vlnách v moři. A cestou do pekla, na hel, si rozbijeme schůdek. Užijeme si další bouři a projedeme až na konec poloostrova. Tak, my odjíždíme tady toho krásného placu, nebo krásného, prostě obyčejný parking. Ale tamhle přímo mít takhle pár metrů moře, to prostě chcete. Bohužel jsme vám to vůbec tady dronem nenatočili, poněvadž a protože je tady takovej vichr, že to prostě jsme nechtěli riskovat, že zase něco se stane s dronem. Takhle je tady to parkoviště. Už se nám jednou potopil. Přesně, už se nám jednou potopil. Takže bohužel tentokrát bez dronních záběrů, který by byly fakt krásný, ale budou jiný, nebojte. A my jedeme směr, jsem to zapomněla, jo, směr Mělenko do prádelny, protože potřebuji už vyprat prádlo. Takže jsme si to už tady nasáčkovali a připravili a jsou tam nějaký venkovní pračky, tam vyperem. Pak pojedeme podél moře, dál na východ, někam do nějakého jiného pěkného místa, budeme zase hledat. I když uvidíme, jaký bude počasí, protože se rapidně ochladilo, takže to určitě není na koupání. Ale určitě tam bude hezky i tak. Přesně tak. S prádlem je to poněkud složitější, než jsme mysleli. První prádelna zavřená. Asi. Druhá prádelna tady, kde je jedna pračka. Byly tu dvě, zrušili to, je tu už jenom jedna. Tak asi tak 2 vteřiny před náma přišli tady a začali si prát, takže... Takže jdem hledat něco dalšího po cestě. Tak my jsme vyrazili z naprosto přelidněného letoviska, nebo co to bylo. Miliarda lidí, miliarda aut, miliarda všeho. Parking, který jsme si našli někde na apce, tak tam vůbec nebyl. Praní úplně nemyslitelný dneska, prostě nelze nikde vyprat. Navíc se neděle, navíc všude hromady lidí a tak dále. Tady jsme se rozhodli, že z původního na divoko se přesuneme přece jenom do nějakého kempu. A jedeme teď asi hoďku, 3/4, 2 hoďky na sever dál. A Peťa našel je moc hezký kemp, takže tam asi zůstaneme a uděláme si takový ty udržbový věci, co ještě potřebujeme za prvé na autě a za druhý takový drobnosti a za druhý si vyperem a usušíme prádlo a tak dále. No a budeme tam 3 noci. A je tam i písečná duna, je to přímo u moře, takže doufám, že to bude hezký tak jako na fotkách. No a pak vyrazíme směr Gdaňsk, kam se hrozně moc těším, protože už roky se chci do tohohle krásného známého města podívat. A to myslím, že mi zase na dlouho pak stačí, protože my jsme radši v té přírodě, než v haldě lidí. No a pak se vydáme směr Malbork. Chceme nahrát Malbork, takže se vydáme směr Malbork potom. Aby nám to lépe ubíhalo, tak zase hrajeme bingo na cesty. Tak my vyjíždíme do Leby. Respektive se jí z větší části vyhneme. Tak, my si ji spíš vyhneme. Leba, to je město Dun. Já jsem ale neviděla, že jedem do Leby, proto jsem vám to neřekla a Peťa mi pak řekla, že jedem do Leby. Říkám, je do Leby, tam jsem chtěla. No takhle se to někdy stane, že se dostanete tam, kam jste chtěli, ale tohle je v podstatě taky takový město, letovisko, ale my naštěstí jsme na kraji, takže se nám vyhnou takový ty miliarda atrakcí všeho možného druhu, co my určitě jako nevyhledáváme, i když asi se nám taky něco nevyhne. Doufám, že to nebude moc. A míříme někam tamhle ke kraji, do našeho kempíku.
vyjíždíme z toho šíleného ruchu na konec, kde by měl být náš kemp. To je náš kemp. Tak a my už tuto jsme, Fly Resort, your place. Tam hned asi zaběhneme. My už večeříme v kempu. To vám pak řeknu někdy později, to bylo to dobrodružo. Jsme tady sardinky, ale nevá. Nestrkej, Taninko, nestrkej mi to prosím před ten a ten a máme jídlo. Tak tady teďkon jsme, Fly Resort Leba. A my jsme, teď tě ukáž. Tady u tohletoho stru. Tady někde jsme. Tak je to všechno tady z kontejneru, je moderní. A my se jdeme projít na pláž, která je hned, co by s kamenem dohodil. Už jsme tu, já si trošku propadávám v tom písku, ať jsem si nesundala bodky. Tak, dítě už nám zmizelo, to je úplně někde už kilometr tamhle. To je po mamince, vidí moře a jde. Naše Ajinka je teda z písku méně nadšená. Ta písek moc nemusí. Krásná bílá pláž, nádherný jemňoučký písek. Přesně bude asi plno, ale teď je to nádhera. Tak na to, že je dneska o dost nižší teplota a je už 8 večer, tak to moře je krásně teplý. Krásně teplý. Krásný bílej písek, opravdu krása. Tak tamhle věc do kempu. Recepce. My jsme hned tady pod recepcí. Tuto. Pak je takový kopeček a pak takový hodně strmý kopeček, který jsme se báli vyjet. A jsme tady lehce jako sardinky, ale ten kemp je moc hezký, ale je škoda, že to je takhle nasardinkovaný vedle sebe. Už jsem doma, kočičko. Tam si chrupínka pod stolem. To se ani nezvedne. Tak jsme dali prát prádlo, ono už je večer, takže je pozdě. A dali jsme prát prádlo. A program asi 3,5 hodiny na bavlnu. To jsem si říkala, to je hodně ekoprogram. No a musíme to ještě pověsit, to je není sušička, takže to je někde vyvěsíme. A budeme muset ještě sebou hýbnout, protože ta pračka samozřejmě, která je na celý kemp, je pořád obsazená. A chceme vyprat ještě 3 pračky. A samozřejmě něco by hořelo. To moře tady je fakt nádherný, je neskutečně teplý, to už jsem asi zmiňovala. A ten písek je úplně přenádherně hladký, bílej, prostě krásný. Ale čeho se bojím je to, že tady bude prostě hodně, hodně narváno. Pochopitelně jsou tady všichni s kolama, tady všichni jezdí s kolama, protože bez kola je to prostě takový jako k ničemu, když nemáte karavan a nemůžete tím autem vyjet. Ale my kola nemáme, takže si nějak prostě musíme vymyslet, co tady uděláme za plán, ale já si myslím, že vzhledem k tomu, jak je krásný moře, tak i když není vysoká teplota, tak asi malý bude šťastný, že se bude moct tady vyžít v tom moři, který vypadá, že je i poměrně dlouho mělký, že tam nejsou žádný mega hloubky. A velmi taky přišly trošku lepší, ale ono, víte co, samozřejmě zítra to může být úplně jinak. Takže uvidíme, ale nejdřív byl trošku šok, protože fakt je to tady hlava na hlavě přímo naproti nám, nevím, jestli jsem říkala, jsou Češi. A což je taky překvapení, protože moc tady Čechů nepotkáváme, vlastně jako skoro žádný nikde. A doufám, že se nám tady bude líbit, ale jsme tady 3 noci, takže nic jako dramatického.
My tu máme další prádelnu u dolejších. Další pračka v procesu, další věci tady už čekají na šňůru. Je zcela evidentní, proč jsme sem přijeli. Mimochodem, tenhle ten gumicuk, to je to, co máme přidělaný v autě na takových těch různých místech, poličkách, a velice se šiklo vzít to sebou, pač to třeba takhle namontujete jako šňůru. A znovu si zopakujeme, že není nad organizaci. Páč, když to máte takhle zorganizovaný, tak máte přesně pořád ten stejný počet kusů a nemusíte to někam házet mimo a rvát někam do jiných skříněk a máte to prostě pořád tak, jak vy potřebujete. Konečně příležitost vydat hamaku, když odjeli sousedi. Takový kokůnek tady máme malej. Vybal se, táto. Tí malý kokon. To je hamaka pro dva, super malinká, skladná, lehká. A myslím nosnost 200 kilo, nebo kolik to má? Kolik? 200 pade nosnost, takže bomba. Takže to je asi tátovo nové místo na spaní. No. Aby si jakože seděl. A jsem celá krásně spát, že jo? Jako. Začal s tím vzduchem. Jak se tam máš? Dobře. Jedna z dun, tohle je tady v Národním parku slovinském, opak slovinsky, víceméně se k ním skoro vůbec nesmí, většina cesty je ohražená, tady nebylo nic, ale připomíná mi to duny v Pile ve Francii.
si normálně představte, že my máme dneska s naším mužem křišťálovou svatbu. A my jsme to úplně probendili. Kdyby nevolala Petrovi tchýně, tak jsme na to prostě zapomněli. No, tak tady přemýšlíme, co tady v kempu vymyslíme s křišťálovou svatbou. Kdy výročí křišťálové svatby, jsem chtěla říct, kdy nemáme ani šampáňo, který teda bych stejně nepila, ani diamanty, ani žádný broušený, nevím co prostě, a žádný veledary a neletíme ani na Bali, ani nevím kam. A vlastně naše cesta je takovej dar. Naše cesta je takovej dar k tolika letům manželství, takže vlastně je všechno, jak má být. Tak, já teda v rámci toho našeho krásného výročí jdu připravit rychlo oběd. A tyhle ty pince jsou fakt super, už jsme jim, myslím, jednou dělali, možná to bylo i ve videu, teď se nejsem jistá. Tahle celozrná verze, vždycky kupuju tu celozrnou, protože přece jenom člověka prostě víc zasytí a přijde mi to taky aspoň o něco jako výživnější a zdravější. A je super, že mají takhle jako různě dostupný a dá se z toho vlastně udělat cokoliv. Dá se to jenom opít a použít jako pečivo, a dá se to opít a pak teprve na to něco dát, a nebo prostě nějak obložit a pak teprve v tom zbytku na to prostě naskládat, co budete chtít. Já dneska asi použiju i česnek nebo něco takového trošičku. A blbý je, že musíme odmrazit lednici. To je jako blbá zpráva. A Jinko, promiň, tě budu muset vyhodit. Ale máme problém s lednicí, už jsem to možná někde říkala, že díky těm vedrům se nám strašně namrazuje mrazák a už je to fakt jako v blbým stavu a dneska je dost chladno, takže bychom toho mohli využít a budeme muset odmrazit, tudíž vyžrat zásoby, aspoň tak jako co tady je, protože tady stejně jako je nějaký jenom malá žabka v obchod a nakopat budeme až zítra při odjezdu, takže to se toho využije. A já to tak jako připravím, nafrkám a udělám takový jako slavnostně kempovej oběd. Dobrou chuť, taťko. Tak my odmnažujeme lednici a je to opravdu velké. Je to opravdu gigantické přímo. Nechcete malinko ledu? Je taky zadělaný foťák, nějaký to šláky rozmazaný. Kilometrová vrstva je bohužel i vevnitř. Musíme nějak vykoumat, co je špatně a proč se nám to namražuje. No to je podle mě i tím, jak se to ohřívalo a pak... Nebije, co tady s tím. Jož, ale je to fakt super rychlý, no. My jsme si udělali inventuru. Inventura nákupního košíka. Nechápem se. Prostě tady boxu toho. Chtěla jsem vám ještě ukázat tohle. Jestli to je v Čechách, ale dostala jsem info, že asi zatím ne. Kupali jsme tady v Polsku už, ne? Nebo v Německu. Tady v Polsku. Paštet to máš.
Jasně, z Indika, jasně, že v Polsku, ne v Německu. Z Indika, to je krůta, prosím vás, Indika. Ještě měli kurča a Indika, nebo kurčák a Indika. A je to ta řada Peacock Pure, taková ta čistější, lepší. A takovýhle paštičky, chuťově výborný. A pak ještě mají takovýhle malinkatý, mají tři druhy. A tady je z kurčaka, pak mají z indika a pak mají pikantní. Ano, kurčak pikantní. Velice dobrý a je to slušnější složení, tak doufám, že to bude i u nás, protože by byla aspoň lehká alternativa. Samozřejmě uvařit doma dobrý, ale zase dodávce se mi úplně nechce dělat paštiku. Takže když třeba máte chodit na paštiku, tak bylo by to super, kdyby to bylo u nás. Tak pokud je to u nás, prosím, pište. A nebo jestli jste z jiné země, Německo, Rakousko a tak dál, kde je Lidl a je to tam, tak taky dejte vědět, kde to je. A proč to není u nás vlastně, že jo? Tak my jdeme tady dělat takový pidi úkon, který jsme stále neudělali, že to máme stále položené pod nohama toto. Je taková ta kokosová podložka. Já jsem původně ji kupovala, že bude jako naven, že se hodí ven na takový ty hrubý nečistoty, jenže samozřejmě tady ten schůdek se hrozně blbě udržuje, jak je plastově a je to klouže trochu, obzvlášť ajince. Takže nejlepší bylo, kdyby bylo na tomhle, jenže ono to už nezajede pod to, protože tam nemůže být bohužel na tom nic. Myslím, že by na tom mohlo být něco třeba takhle slabýho, nebo ani to ne? Asi ne. No takže to jdeme zmenšit, tak to tam vyčiním do tvaru, přišroubujeme, aby jsme tam ještě tak mohli dát časem jinou, nebo ty ji vyčistit, nebo cokoliv a jdem na to. Tak rhoška konečně hotová, nastavená, aby byla trošku do toho tvaru. Paráda, zase jsme v opidí kousíček dál. Tak vám musím ukázat něco. Asi tak na milion ty pokusy tam furt běháte prostě přes slejkem s batohem plného prádla a snažíte se jako na ty jediný pračky v kempu najít svoje okienku, což chápu prostě, že to je náročné, tak se nám konečně zadařilo, ještě teď večer už je 9 nebo půl desátý, nevím kolik je, ale jako tohle jsem ještě v životě neviděla. Tohle prosím pěkně, vy to asi neuvidíte, je vyprané prádlo, které je z části úplně suché. Podotýkám, že vlnožití mám jenom na 800 otáček, aby se nezničila, tudíž to prádlo je mnohem mokřejší než jiné prádlo. A tady je celá košile suchá a jenom tady ten mokrý flek. Takže a prostě vypraný to není. Tak já teda nevím, ale já jsem v životě neviděla pračku, která pere bez vody. Nebo jestli tam bylo tak... nevím, prostě 10 žiček vody. Já to nechápu, jak se to nemůžu vysvětlit. Takže to vysvím prádlo, protože ráno odjíždíme. A jako já nemůžu jet s mokrým prádlem, takže tu tady v půl desátí nebo kolik je, prostě věžím prádlo a ráno asi sundám a zase ho dám do prádla a vyperu si to ručně. V životě jsem nic takového neviděla, je to opravdu jako unikát. Mokrosuché prádlo, to jsem v životě neviděla ještě. Tak my jsme cestou na další místo sjeli tady na takový malý parking, že si uděláme oběd. A aby jsme těch starostí neměli málo. My vám ani teda většinou netočíme, jo? Že furt je nějaká, furt je nějaký problém s něčím. A taky jako drobný, ale taky blbý prostě, no. Tak pro změnu jsme tady o něco štrychli, o nějaký prostě, nevím, nějakou děurečku, když jsme sem najížděli, to jsme samozřejmě jeli jako 5 km za hodinu. A nejde nám vysouvat schudek. Takže teď tady Peťa si roztah koberec a jde to studovat a jde to opravovat a já jdu dělat oběd. Jak to vypadá, táto? Tak, mezi tím Peťa, tam chudák malý, šílený, se snaží opravit schůdek a teď dělám rychlou oběd. Vzala jsem si celozrnný kuskus, dala jsem si tam zeleninový bujon a tady ten bazalkovej. A tady mám obraný kuře, takže to do toho použiju. Hodím si do toho tady tu, ježišmarja, já jsem si chtěla vyndat, no to je jedno, chtěla fazol, to je jedno.
hodím si do toho tady tu čouču. Pak si do toho hodím tady pousáčku praženého hrášku. Sušený rajčátka jsem si nakrájela, parmezán, pěnějový oříška, olivový olej, trochu česneku, něco takového smíchám tohoto, nazdar, bude to skvělé. A tady zázraky se dějí. Jsme asi jásali zbytečně, pač to sice vyjíždí, ale to dám sem. Ale nejde nám tam, nejde tam Petrovi namontovat ten vnější kryt, na kterým drží to světlo, no. Protože to je tvrdý a my to nemáme čím to. Takže to bude ještě zajímavé asi. Tamhle před náma je ta děura, mrcha jedna, mrchovatá, která vůbec není vidět. A opraveno tak na půl, to jsme si říkali. Ale to nebude nikdy. No, chtělo by to nějakou dílnu prý, nebo tak říkal Peťa, takže jde to, ale dře to, drhne to, no tak uvidíme, jak to bude. A je, jak se nám nechce. A budeme se modlit, aby... pardon, ještě jsem tady zařvala, ještě jsem to natáčela úplně mimo. Budeme se modlit, aby to fungovalo, protože nepotřebujeme další problémečky. Jen jsme měli s dronem. Jako jsme měli třeba s dronem, no, i s jinýma věcma. A my teďko frčíme, nefrčíme ještě do Gdaňsku, protože jsme zapomněli, chceme ještě na polostrov Hel. Takže frčíme tam někde, buď už tam, nebo poblíž, protože nevíme, kde budeme spát, takže něco budeme hledat. No a pak ten den asi strávíme tam. Dneska zrovna jsou třicítky, zase jsou šílený věci. Jsme se byli ještě ráno vykoupat dopoledne, aby jsme to stíhali ještě před odjezdem. A dneska uvidíme, kde skončíme. Doufáme, že někde u moře. A že třeba taky ještě se nám poštěstí. Tak my jsme tu. Stojíme tuto, tamhle jezdí vlak, ten sám odsvězit nebude, tamhle je jedna pláž a jenom se takhle otočíme a tamhle je druhá pláž. A mimochodem dnes hrozí opět bouře, budou bouře, bude slivák, bude prostě to, už nám chodí furt SMSky, takže dneska to zase bude velké. Tady to vypadá dobře, ale podívejte se na tohle. To tady je za pár minut. A že to má být zase síla. Škoda, že vy nevidíte, jak to vypadá v reálu. To je tak nádherná barva. Je to až děsivý, ale je to nádherná barva. A tohle je teda taky síla. Tak my se jdeme podívat ještě na pláž. Snad to ještě stihneme, než nás to tady sejme. Světlo vypadá teda nádherně. Akorát nevím, jestli se zvládneme koupat. My se teda nestihli ani přivlíknout plavky v té rychlosti. Tak z této druhé strany je nádherná pláž. Velmi podobná jako v Lebě, krásný bílej písek. Překvapivě v tohle počasí tady nikdo není. Velice překvapivě. Dítě už je tamhle v moři. A jinak jsme v městečku Chalupy. Tak tady mi zrovna Petr ukazuje, jak to vypadá.
se na nás řítí. No, je to něco teda. A je to veliký. A je to teda pekelně ledový to moře tady. Pekelně ledový. Doslova pár minut úplně zaplavuje celou pláž tady. Kůly se ztratily snad během 4 minut tady. My jsme přespali dneska tady na parkovišti, byly zase hromy a blesky a strašný slivák a tak dál, to se s náma veze tady, to už jste si asi všimli. No a tak jak to umí jenom můj Petr, který mi řekl, já jsem říkala, ty tady fakt jezdí jako vlaky každých, já nevím, teďko na 15 minut, třeba strašně často. A mi říká, v noci nejezdí. No tak samozřejmě v roce jezdili, takže to bylo jako docela, no prostě náročná noc. Moc jsme nespali a ještě jsme řešili nějakou nehodu noční, takže budeme ještě muset řešit po cestě nějaký, někde prostě sehnat pračku a sušičku a tak dále, protože v tom největším slejváku je to prostě na prš, tady to řešíte. No nicméně jsme si udělali takový pohodový ráno, udělali jsme si dobrou snídani a stojíme tady skoro sami, přestalo konečně pršet, takže jsem kluky vyhnala hned tady vedle hřiště, jak jsem je vyhnala na hřiště a já tu mám nádobí a dělám nějakou údržbu, aby jsme mohli vyrazit dál. No a pak jsme plánovali nějaký věci, protože bychom příští rok se rádi pustili, asi budou muset soláry ještě počkat, ale rádi bychom se pustili do sklepa, protože sklep je něco, co nám strašně moc chybí a budeme muset vymyslet, jak ho vlastně zakomponovat, prostě dodělat do zahrady, to znamená, jsou samozřejmě speciální technologie na to, protože v domě ho nemáme a tím, že jsme rádi připraveni a máme rádi prostě nějaký zásoby a já ráda prostě si ty věci jako dělám sama a zavařuju a tak dále, tak aby jsme ty věci měli kam dávat, protože naše špajska bohužel prostě není tak chladná. Tak přesně takhle nám tady jezdí furt ty vlaky. Tak my jsme našli kemp, oni ty pračky jsou v kempu. Zázrakem se stalo, že byla prázdná jedna, pak i druhá, takže perem, úplně bomba, ještě potřebujeme sušičku. Tady je takhle i bunkr. Zaparkovali jsme teda jinde na parkingu a přišli jsme sem a teď tady koukám, že se jenom projde a je úplně krásná plážička tady. A udělalo se krásně, přestože bylo fakt jako chladno. Tady bunkr v celé kráse, tady je cedula lavit, tak já nevím, jestli to je název toho kempu. Ale jako kemp takovej, že není moc co stát, ale tohle je moc hezký. A nikdo tady překvapivě není. Takže než se nám vypere a vysuší, tak tady asi počkáme. Punťa vylez, to je nádhera. Mělo být kolem 20 stupňů a podívejte, jaká se z toho vyklubala nádhera.
Tady je neuvěřitelně dlouhá. Jako dlouho je takhle mělko jenom na kotníky, když jdete od té pláže. A jdete furt a furt máte po kotníky. Takže pro děti ideál. A čistoučká voda. Tak, měli jsme štěstí, že bylo volno. Dvě pračky, jedna sušička. Jsme o 5 kilo lehčí, ale jak jsme šťastní, protože bez toho by to bylo blbě. Není na co mít šňůry a hodně silný magnety. Pověsíte všechno, třeba vlnu, kterou samozřejmě nemůžete dát do sušičky, a to po cestě uschne. Tady na tom helu jsou moc hezký stezky na kola. Je to přímo takhle vedle silnice lesem. Takže krásná projížka, krásná prostě cyklostezka, pokud sem míříte na kola nebo byste chtěli, tak určitě kola, i když mi přijde zatím v tom Polsku všude, že to je takový jako, že hodně jezdí na kolech a hodně jsou na to přizpůsobený. Ale tady zrovna je to teda fakt krásný, protože je to všechno v lese a jedete tady krásně prostě přírodou. Nějaká, to už potkáváme X-tého vestíčka, ty jsou oblíbený. Tak nám pro změnu opět prší. Pro změnu. Moc toho nevidím. A Jinka už se loudá, ta už se těší, jestli lehne. Tak Peťa pracuje na videu. My jsme zastavili na takový rušný, no vlastně na té jediné hlavní silnici, tady na helu. A zastavili jsme tady takhle u té cyklostezky. Přímo takhle cyklostezka. A před náma je vojenský muzeum. To bude zítřejší návštěva, ale pošlu tam jenom kluky, protože já se přiznám, že úplně na to nejsem. A tady je to zdarma, takže jsme tady takhle zastavili, zůstaneme tady přes noc a rovnou to bude mít takhle hned při ruce. Vedle sebe les. Přestalo lejt konečně. A trošku se obávám za náma vlak, takže se trošku obávám, že to bude taky masakr tady, stejně jako minule, ale co už, to k tomu patří, no. A ten provoz to bude taky zajímavý, ale tak co už. Před chvíli nám tady prošel pod oknem nějaký opilec, tak z toho nemáme úplně dobrý pocit, ale prý stopoval, takže doufejme, že někam odjel. Ale asi pro jistotu, stejně jako na minulém místě, nebudem odvírat na noc okna, ale budem fungovat jenom s RFNama a vlastně s takovýma těma, jak se to jmenuje, mikroventilací, že v podstatě jenom tam necháte takhle v tom okýnku, ale ono vám to přece jenom něco vyloustuje a ty RFN docela hezky fungujou. Takže to je asi plán na dnešní noc. No a my jsme se už vybavili na zítřek pro pietami. Museli jsme pořídit, toto už je, jak vidíte, my máme mnoho vojenských, nebo ne vojenských, ale maskáčových věcí, páč je to prostě oblíbené. A koupili jsme tyto dvě propiety, je to teda made in Polsko, což mě potěšilo, že to je aspoň jako místní, takže jsme museli koupit takovou kšilta a tričko s tankem, no, takže maminka má velkou radost z toho, no ne, v pohodě jako, takže máme takové nové kousky do šatníku,
které se nám sice moc nehodí tady místem, ale ono já myslím, že něco taky poputuje, protože některé věci už jsou taky zralý trošku na odpis. Takže zítra se půjde do Vojenského muzea stylově. A co uvidíte příště? Vyrazíme do Vojenského muzea v Helu, stavíme se něco dokoupit v polské IKEA, navštívíme Gdaňsk, včetně výletu lodí, dáme si skvělou snídani v kavárně u parkoviště na periferii a vyrazíme do Malborku, kde si užijeme úžasnou prohlídku s českým audioprůvodcem.